Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kate Mato. Kate Mato, nebude vám vadit, když přeložím vaše umělecké jméno do vašeho českého jména? Ne, určitě ne. Kateřina Mátlová. Ano. Děkuji. Kateřina Mátlová. Prosím vás, Kateřina Mátlová je z tak hudební rodiny, až se z toho člověku točí hlava. Tam spějí úplně všichni, tam spějí i dveře u vás, ne? I dveře, no. Ale všichni. Teď určitě. Ne, ale rodiče, boba, že jo? Ano. A vás je 6 sester. Je nás 6 holek, 6 dcer, 6 sester a maminka zpívala u tatínka ve sboru a tatínek byl sbormistr, dirigent. Ale no to bychom tady měli ukázat. Vy jezdíte, že jo? No řekněte to. Já věřím, ano. Ne, tady. A je, ano. Hello everybody to the Jan Kraus Show. This is DJ Bobo. First of all, greetings to you, Kate. And greetings, hello to John Kraus. It's great to see you all. I'm happy to announce that we're coming at the 9th of November to Praha to play the Evolution Tour 2024 in Praha. So, all the best for you, and I see you very soon in Prague. Greetings, DJ Bobo. A sem taky přijede, on tam říká v lednu nebo kdy. Teda, bych se tady dovolala malý dáreček. Jo, to je vstupenka na DJ Bobo. Ano, vstupenka na nás. Vstupenka na nás, ale to jsou... Já jsem to viděl na videu, to jsou takový ty, jak oni to mají rádi, že to je v hale, že jo, pompézní, hodně taneční, všichni zpívá, on zpívá hity z 90. a tak dále, že jo. Je to vlastně halová show a vlastně naše show jsou hudebně taneční, ano. Nebo jeho, já jsem tam jenom jako zpěvačka. A ještě tam... s jeho ženou teda, takže jsme dvě zpěvačky, taky to gro, ten základ je... samozřejmě DJ Bobo, René Baumann. René Baumann. Uh-huh. René Peter Baumann. A dvě zpěvačky. Vladimír Kraus, já. Ano. No, to tam právě říkal. Že mám tři jména. Ale neříkal taky. Vladimír, to jsme nevěděli. No, to jsem chtěl říct, když on je... To nezapomněl, když prohráli v tom hokeji. No ne, je to vlastně jo. Takový Ein Kessel Buntes, jak bývala tyhle ty pompézní německý, ale... Jako, Že jo? A kolik tam zpívá lidí nebo tančí? Já jsem viděl, že... No tam právě, je... to bych to dořekl. Jo, tak kdyby budete mít takovou přednášku o DJ Bobo. To ne, vůbec. Dobře, prosím. Pánové, tady vlastně... máte minerálky. Děkuji. Nebojte, nebude to na dlouho. Prosím, děkuji vás. A proseko nám vypili? Jo, jo. A vzali se o sebou. Máme na minerál. Ne, ale víte co? Vyšli. To je typický herecký zvyk. Zbylo něco? No. Počkejte. Jo. Já jsem vám dal skleničku, nebo ne? Ne, nedějte si škodu. Už ne, já si jdu tajně pro skleničku. Oni mě vzali všechny skleničky. Ne, já potřebuju tady pro Kate. Tak. My už nemáme. Tak, já vám tady naleju, prosím, pěkně. Děkuji. Já to zkrátím. Jsme tři zpěváci plus Bobo. Samozřejmě jakože zpěvák a ještě k tomu reper. A máme k tomu buď kapelu, anebo tanečníky. A když se jede turné, tak je nás třeba 60. No to se chtěl vědět, kolik vás je. Včetně teda jakoby techniků a všeho. 60. Takže 60. No to je každý, po každý vždycky dělám jakovou hromadnou fotku a to je na dlouho. No ale vy taky furt jezdíte teda na povystoupení, že jo? Jo. Teď nás čeká právě ještě před Evropou Jižní Amerika. V létě a 9.11. jsme v Praze. 9.11. Mm-hmm. A když jedete takhle na to turné, tak to jedete na jak dlouho? No podle toho, když je to třeba evropský, tak 2 měsíce určitě. Jako vy jste 2 měsíce pryč? Kromě pondělka. Kromě pondělka? Pondělí se nehraje. Takže vy lítáte na pondělí do Česka? No. Máte holčičku malou? No právě. Kolik a byly je? I 3 roky? Nebo... Mm-hmm. Přišme, jak můžete...
Tak je na dlouho lítat. Nebo si berete sebou? Já myslela, že jak vypadám. Ale že si berete sebou, nebo co? Ne, neberu si sebou. Myslela jsem si, když jsem měla holčičku, tak to byla pandemie. Takže to bylo skvělý. To byla pandemie, aha. Byla, je to pandemické dítě a je to úplně úžasný. A vlastně, když jí bylo 3 měsíce... Já mám z té doby 5 vnoučat. Někdo se baví inteligentně, no. Jde se mnou taky. No tak dobře, a, tak to bylo v pandemii, tak to žádný problém nebyl, protože jsem moc nehrála. A když jí byly 3 měsíce, tak jsem poprvé měla vlastně stála na jevišti s Bobem. A říkala jsem si, jo, budu jí brát, jako všichni, samozřejmě si to jako jinak představujeme a realita jiná. A nechci jí brát asi dětství, takže spíš ne. No a kolik písniček zpíváte za ten večer? S Bobem? No. 28. 28? Mm-hmm. Tak to bych mohl dát jeden koncert ročně. No ale je pravda, že když jsem začala, tak oni jako ty písničky začínají tak trošku podobně. Tak já jsem se pořád ptala, ježi, jaká je to písnička? Všichni tak na mě dívali, jestli jsem normální. Protože jako ten, když to byla moje první show, tak jsem byla lehce nervózní. Takhle podle těch prstenů bych neřekl, že ty složenky nějak jako... Tohle jsem si koupila za 300. Tohle za 300, mm-hmm. Jo. A je strašně efektní. Takhle, mluvíte v tisících nebo v korunách? Ne. Mluvím v korunách. Tenhle jsem dostala na nějaký akci. Ej, vidíte, že to nemá, tady mi vypadlo zrovna kamínek. Ale ono je to sklíčko, takže to nevadí. No. A tady teda, to jsem dostala, když jsme se seznámili. A to jsem dostala za Káju. To je, a tady ostatní... Čiže tohle za Káju, jako mm-hmm, za holčičku. Za Karolínečku, no. Jo. Aby si jim měla sebou. No. Ale jinak jako, není vše. Zlato, co se třpí. No není, no, tak mě to jenom napadlo, že... Jako... Ale dobrý, máte dobrý postřeh. No postřeh, to asi nelze nevšimnout. Kdykoliv uděláte takhle, tak je to jak bouřka nad Atlantikem tady. Ale to nechte bejt. Jste takhle udělala, já oslepnu na chvíli. Ježiš. To byste nedovolil. Ne. Ale je, jako zase tohle se mi líbí, že to je, že vlastně ta doba je tak, že člověk nepotřebuje mít... Proto mě třeba baví móda. Protože tam si člověk taky najde svůj nějaký jako... jak se to řekne, no jako... svůj obraz. A nemusí vlastně jako jít tak daleko, aby si ho dokázal splnit třeba. To je myšlenka, že jo? Co jsi teď říkal, to si nechám na doma. No, tak... A takhle, obrázka takže... nemusí chodit tak daleko, aby... Já. To jsi říkala, že není čas se tomu věnovat, ale doma. A já vám to klidně vysvětlím rychle. Ne, to že, prostě hodná, jako, že to je tak dostažitelný, až moc, samozřejmě do nějaké části, ale že vlastně jako ten člověk, když má vkus, tak se dokáže splnit spoustu věcí. A nemusí k tomu mít tolik těch složenek. Těch peněz, jako. No, chtěla jste říct, právě, že si můžete koupit falešnou kabelku, která vypadá jako ta drama. To ne. Nemusí být něco jako kopie, to ne. Ne? No on to nepozná, že to je kopie většinou. Ale jo. Když se pohybujete rychle, tak ne. Když to máte po druhý, tohle se vám uchol. Ne, to tak ne. Jsem, že to musíte chodit s tím rychle a rychle. Nesmíte chodit na velký nákup. Ale oni ženský potom jdou a pak se dívají zblízka, to jsem si všiml. Fakt. No a říkají, tak to je fake. Ale... Já totiž chodím ještě se psem, takže ke mně... Máte ještě moc... chudáka psa? Co si představil tu jeho samotu, ty jo? Doma mi je... Ale toho si třeba někdy beru do Německa na show sebou. Toho jo, holku necháte tady. Ne? Já no, vezmu už... Katušku, já vezmu pro kapo a... Tam čeká pes s dcerkou, no. Jak to dopadne u dveří. Tak jel zase hafan, no. Ne, to ne. Ale psa si vezmete? Ne, je to na jeden den a on je totiž ještě v Německu zakázaný. Protože to je doga argentinská. Vy máte dogu, tak kde si berete na cestu dogu? To je do kufru, a když mám místo máte v autě... Máte dogu do kufru? No. No, nikam jinam se nevejde, kufr, že jo? Mohla byste mi popsat stručně ten kufr? Leží dogu, tam krásně, co tam lehne. Do toho kufru. Mm-hmm. A vy zavřete víko a jdete do letadla, nebo...
Do auta? Do auta, no. Tam máte doku v kufru. Mm-hmm. Jako mám říš, samozřejmě, protože... Že? Kdyby vylezla z kufru, tak aby... Ne, kdyby, jako... že jsem třeba jela po D1. Kdybyste jela po D1, takže máte doku v kufru a lalala, jedete na koncert. No, a ale počkejte u toho Vítí, když já se rozespívávám, tak se rozespívává i Kaja, protože to hrozně má ráda. A Kaja, už to má rád... Karolínka, ano. Karolínka. No, ale Karolínka je doma, když vy se rozespíváváte někde... Ne, já se rozespívávám i doma. Jo, takhle, vy ukazujete, co děláte, pak když nejste půl roku doma. Ona dokonce to je jako, mi někdy připomene, že se to nemůžeme pustit z YouTube, máme to takové jako cvičení. No a ten pes začal vyjít, představte si, taky. No to je že možná... se přidal a všichni tři jsme byli v tom samém. No to bylo tak... nádherný. Jako jsem... Je to nádherný a nebo to, jestli on nebude vyjít nepřetržitě. Ne, on vyjde jenom, když jede záchranka kolem nebo policie. No, protože jí volá. On jí volá. Oh.